Ahoj, já jsem Carlos a jsme v Dělíčku na Bohemce a vyhrál jsem soutěž o prohlídku stadionu, kterou jsem přihrál mému kamarádu Milošovi. Ahoj, já jsem Miloš. Ahoj, zdravím všechny fanoušky, já jsem Martin Dostal a jdu přivítat kluky a provedu je tady u nás Dělíčkem. Čau kluci, já jsem Martin. Já jsem Carlos. Čau. Vítejte v Dělíčku, něco tady pro vás mám. Díky. Já díky. A jdeme na to, jdeme se projít. Dobře. Tak kluci, tohle je naše kabina. Vedle mě sedí David Bartek, ten je tady ještě o trochu díl než já. Zbytek je různě rozesetej po kabině. Tady když přijdeme, tak máme jídlo připravené před zápasem. Jako ovoce a pití a různé doplňky. O hudbu se starám taky já. A Marta, si tady normálně sedáváš, ne? Já? No. Ne, tady jsem poprvý. Hej, hoši, to nesmíte. Vraď to. Dobrý den. Jsou kluci, co vyhráli soutěž. Já myslím, že to jsou nový postup diváčka. To je tak. Tak kluci, to je všechno. Jo, děkujeme, bylo to super. Jo, byla to paráda. Tak oni se sídí v dalších zápasech. Díky moc. A já přehrávám další zážitky na další stadion.